Od pátku 18. března 2022 má Valašské Meziříčí nového prvního místostarostu. Stal se jim Josef Vrátník, který tuto funkci zastával již ve volebním období 2014 až 2018. Dosavadní první místostarostka Zdislava Odstrčilová odchází pracovat do Prahy na Ministerstvo práce a sociálních věcí, kde bude ve funkci náměstkyně ministra Mariana Jurečky.